Tenhle ten příběh bude zajímavý, až to Řecko řekne po 10. nebo po 12. Já nechci být skutečně zlý a nechci se tomu ani smát. Řekové bylo zjevné, že nemohou v žádném případě své dluhy vyrovnat, půjde to dál a dál a budou mít vždycky takovou tu výmluvu a budou říkat, no tak když nám to nedáte, tak padne eurozóna. Nebo my odejdeme z eurozóny, což je velký problém. Na druhou stranu, ona eurozóna ani euro nedávají Řecku žádnou jinou šanci, než si prostě takhle počínat. Jsou ve svěrací kazajce, která je pro ně komplikovaná k řešení.